A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Michal Malátný Činasky. Činasky, kapela, kterou asi zná skoro každý, a kdo ji nezná, tak je blbej. Já vás znám důkladně, protože já jsem prošel skoro až torturou díky mýmu synovi Jachimovi, který se naučil váš tabáček a zpívá mě tuhle písničku asi 8 hodin denně. To vás lituju. A na konci už ji zpíval s cigaretou v puse, takže jsem musel zasáhnout. Ale je to obdivuhodné, jak vy se dlouho držíte a vlastně pořád si udržujete ten zájem. Máte na to nějaké vysvětlení, čím to může být? Protože znáte to, ta kapela vlítne a pak to třeba tak odezní a vy pořád, to je let, že jo? Tak já s oblibou tvrdím, že máme ten recept na ten dlouhodobý úspěch. A máme, to je? Máme ho ve zkušebně zakopaný pod podlahou, napsaný krví. Jo. A ten máme prozradit. Ne. No ale kolik je to let? První desku jsme vydali před 16 lety. No to je neuvěřitelné. To je, no. Prosím vás, a vy, když dneska máte koncerty, teď máte novou šňůru, nebo máte vlastně takovou poslední šňůru. A to vám tam chodí jaksi vaši vrstevníci nebo i mladí? Všichni. Vepředu stojí ty malý holky nebo mladý holky, 14, 15, 16. To mi neříkejte, to je obzvlášť bolestný. A... Za nima stojí normálně mladí lidi, střední škola. A vzadu vaši fanoušci. A vzadu rodiče těch holek. No ale já si myslím, že vy máte určitý dar. Vy jste v rámci toho vašeho jak hudebního, tak textového zaměření a polohy chytli něco, co vlastně mnoha lidem u nás blízký a přitom to není pro ně jaksi popíklacinej, ani zase tvrdý rok. Je to tak akorát ta poloha jak hudebně, tak textově. Ale třeba ty texty, tak vy jste měli kolegu, který bohužel tragicky zahynul a vlastně měl výpodíl na té kapele. Dneska to děláte? Vy třeba texty? Většinu. Jo. Je to na mě. Ale že se to tam neprojevilo ani tyhle ty tragické události, kterými jste prošli, že by se ta kapela nějak výrazně proměnila nebo změnila? To někdy se stává, že? My jsme se změnili jako lidi, určitě. Nás no, jako to lidi změnilo. Jste sešli, no, ale jinak nic. No, samozřejmě 16 let, že to se podepíše na každým, ale... Jasně. Když vám je 6 a za 16 je vám 22, no. No. A na těch textech se to nějak projevilo? Těch 16 let, myslíte? Jo, mám mnohem větší autocenzuru. Jo. Že už nepustím jen tak něco. V jakém smyslu, jako, že se vám to zdá blbý? No jasně, no. Že když slyším naše staré desky, no. Ty nejstarší, tak prostě u poloviny věcí si říkám, no to je otřesný, to už by dneska neprošlo. To já bych jako nespíval. To má člověk u svých taky. Ale vy jste přitom vlastně taky herec, že jo, kolega herec. No jste herec. Tak vystudoval jsem to. No. A to neznamená, že jsem herec. No ale hrál jste. Hrál. No, takže jste možná herec. Trochu. Trochu dost, když jste hrál. Hrál jste ve filmu, ne? V jednom. No, čili jste herec. Minimálně jednou jste byl herec. Ano. No a tak to je ale hezký, ne, že jste vystudoval herectví při tom, že jete, nebo živíte se jako zpěvák, ale občas si zahrajete. Ano, je to hezké. No a, ale ta vaše kapela, když dneska má turné, máte vyprodáno? Většinou ano, naštěstí. Naštěstí. No, tak je zlá doba, no. Lidi nekupujou, moc nechodí. No ale CDček jste prodali na dnešní poměry rekordně, že jo? Já přesně nevím kolik, ale snad dost. Ale to... vy to víte docela. No nevím, nevím. Tak si hádnem, no. Já myslím, že takhle... přes 20. No. Že jo? No. No to je dneska zázrak. To je bomba. To je bomba. Ale zase na druhou stranu, my moderní lidi si CDčka už nekupujeme. Aha. Čili je vidět, že tam je silná strašně ta vaše základní skupina, když jste začínali. Jo. Že jo? No. A pak je hezký, že si to koupíš, že si to nevypalujou, ale že za vás ty peníze dají, ne? To je moc hezký. A kolik stojí to CDčko? 300. 300? No. Pak to je docela drahý. Myslím, že dá. Pozor, kolik je tam písniček? 14 nebo 13. Aha. Na ty nový desce. No tak to jde, no. To jde. To 20 korun, 25 za písničku. 25, no. Nevím. No a vy máte nějaký pocit, že byste chtěl něco s tím zpíváním sdělit, nebo je to jenom zábava?
Vzniklo to jako zábava. My jsme na první koncert jeli přímo z Mejdanu. Když jsme na Mejdanu hráli prostě na kytary písničky a kamarád říká, hele, u nás zítra v Dobrušce je festival, nechcete tam zahrát? No ne, a jo, tak jsme tam jeli a tak to začalo vlastně. Takže jako já to beru jako zábavu, žádný umění, žádný poselství budoucím generacím, prostě jde o to se pobavit, zaspívat si, zatancovat, nějaký holky zbalit. Vy v tom pořád jedete ještě, jo? Já to tak sleduju z toho pódia, co tam probíhá v sále. Tohle to? To je co? To je na intimny. Aha. Ale ty holky jako, to máte, vy jste ženatý, ne? Ano. Máte děti, ne? Mám jedno. A přesto takhle otevřeně říkáte, že byste chtěl holky? Ale ne, já jsem mluvil o lidech, který přijdu na koncert. Ne. Jo. To byste si oni mohli si pustit přijdu znova, hele. No. Taky, že si to večer uděláme. Tak se dám, běže loňské kompy jsou. Počkej. A tohle ty... Já jsem se dlouho už takhle nepobavila. A vy jste dvakrát rozvedený, čo? Bylo mi dáno to potěšení. Máte takový ostrý text, že jo, některý? Nevím, jak to myslíte. Jako to ostrý. No můžete, no, mě to zajímá. Co je podle vás ostřejší teda? Co jako ostřejší text, jo? Tak si ho najdeme, co s tím, že jo? Šišmarja. Počkejte, to bude hned. Jo, už jsem tady u toho. Tak tady tohle je taková moderna, můj nový Mac zas včera klek. Možná je to tím, že byl úplněk. To je jako o Macu, jako o kompu. Ostrý, ne, počkejte, to já jenom tak... To jenom tak rozjíždím. No. Já jsem vás chtěl jenom rozjet. Až budu na dně, dám si vykérovat na ptáka opravdického čuráka. Prosím, můžete to vysvětlit? Vysvětlete ten záměr. Nevím, co bych k tomu dodal. Já myslím, že je řečeno všechno v tom textu. Jo. Místo kérování postříkat. No ne, tak to je jenom taková ukázka, jako kam až to může dojít, že jo? Ano, ale... Takovýhle sprostý slovo, myslím si, že jednou za 10 let se nám ocitne v písni. Teď jste začal tak jako kličkovat tady, trošku, jo? No. No ne, tak to je tabáček a najednou tady kérujeme, hele. Ale na toho Meka jste si, no je ostrý, jako. Já chtěl něžně, říkal jsem si, jak se k tomu postaví, že jo? A tohle zpíváte na koncertě? Ano. No a to jsem přečet jenom půlku, to má určitě rým, ne, nějaký. No to jste přečet ten rým celý. Celý, no. A pokračuje to nějak dál? Pokračuje to, nechám si vykerovat na prsa, krása je jediná trasa. Až budu spát, nechám si vykerovat na víčka, skončila písnička. Čili našel jsem to nejlepší. Ano, ano. To jako přesně jste našel. No ne, já jsem si totiž říkal, kluk, jak má rád tabáček, že bych mu koupil lístek na koncert, že jo? To by dopadlo. Kolik mu je? Kolik mu je? 12, 12, 13. Tak to ještě je malé, no. No, on by si tohle jistě rád doma zpíval, ale co bych si já pak počal. A druhá věc je, já jsem se na to ptal, protože mě to samotného překvapilo, činasky, že jo? Takový je to vždycky jako činasky od ní. A najednou takovejhle hnůj se vyvalí. No. A to, co byla ta inspirace? Jste byl jako sám doma, jo? A... Najednou jsi si říkal, co já dneska budu dělat? Ne. Prostě jsem seděl a napadl mě první verš, ty písničky. Pardon, to bylo co? Až budu starý, dám si vykrovat na čelo, díky stačilo. Tohle vás napadlo první, no. Jo? A pak jsem si řekl, kam ještě bych si mohl dát něco vykerovat?
Hele, takže tohle, na ruce. Tohle na mě neskouši. Jo, to bylo. Jste seděl sám doma takhle, že jo. Co dneska? Yeah. A už to bylo. Michal Malátný.